Thank you.
Kanál tvoří takovou strategickou vlastně spojnici mezi Egejským mořem a mořem Jonským. Zkrátil plavbu mezi oběma moři vlastně asi o 20 hodin plavby, to asi 345 km. Kanál je široký 22, místama až 24. Hloubka v tom nejhlubším místě k vodě je 80 metrů. Hloubka vody je 8 metrů. Oba konce toho průplavu jsou tedy uzavírány místní takovým úzkem, který zajiští pod hladinu vody před vjetím lodi do kanálu. Thank you.
Thank you.